Takže dobrý den, dámy a pánové, dneska si zahrajeme hru Polda 7, je to jako hodně známý, vím, že to točím jako 2 roky po vydání té hry, ale tak, no, nikdy se mi to jako moc točit nechtělo, takže si dáme novou hru. Tak, je tu zase ten sobota, víkendový večer a pohoda u telky. Zmoženej týdenní absencí práce je třeba nabrat sil k dalšímu týdnu nečinnosti. Pivko, akčňák s Honzou Rambouskem, no co víc si člověk může přát. Co to, sakra, je za šoky? Teď jsem si rozlil pivo. Omlouváme se za přerušení vysílání, ale je tady Jarda Klátil a jeho zcela mimořádná prda. Na stadion ve Wembley spadl dnes v noci neznámý létající objekt. Našim anglickým kolegům se podařilo získat dramatické záběry zachycující pád lodi. Poprosím záznam. Ovšem, ještě větší záhadou je okamžité zmizení stroje. Mluvčí londýnské policie uvedl, že hlášení o pádu UFO na stadion prověřili, ale kromě lehce poničeného trávníku nenašli nic podezřelého. Z anonymního zdroje se nám podařilo získat fotografii z bezpečnostní kamery umístěné přímo na stadionu. Ta zásadně vyvrací tvrzení policie. Podle expertů by ale celá záležitost mohla souviset s akcí, která se právě včera na stadionu uskutečnila. Setkání přátel Ashtara Sherana. Prý chtěli přivolat spasitele, ale vypadá to, že místo spasitele přivolali zkázu světa. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale během nehody přišli záhadně o veškeré šaty. A aby těch záhad nebylo málo, tak krátce po havárii se na Meganetu objevila tato nahrávka tajemného individua, které si říká Lord Vedro. Jsem temný lord Lord Vedro. Stali jste se svědky uskutečnění začátku mého zvrhlého plánu. Všechny vás proměním v tupá, nemyslící zvířata, což u spousty z vás nebude žádný problém. Poté se stanu vládcem vašeho světa a nastolím pořádek. Své nepřátele rozdrtím v prach. Ženy se mi budou svíjet u nohou a zdroje vaší planety vycucnu jak pomeranč a slupku zahodím do hyperprostoru. Střeste se mé zloby, pozemští červy. Působivé, že, vážení diváci, ale my tomu přijdeme na kloup. Zda se jedná o mimozemšťany, tajný vládní experiment nebo nejapný vtip, to v tuto chvíli nevíme. Ale slibuji, že vše zjistíme a budeme vás informovat. To je naším posláním. Ale moment, do sluchátek dostávám zprávu, že se k celé záležitosti chce ještě vyjádřit nejmocnější muž světa, americký prezident Ronald Trumpeta. Jste ve vysílání, pane prezidente. Dobrý večer, Jardo. To jsme to tu všichni v mé orálné pracovně s holkama, teda s poradním týmem probrali. A výsledkem je tato diplomatická nota. Čili dobře poslouchej, ty ufone Vedro. Ať si kdo si ty chrochtavej křupane, tak si tě najdeme a proženeme ti pérka. Pak ti osobně strčím atomovku do řití a udělám ti v ní druhou černou díru. A když bude třeba, postavím kolem celé planety zeď, aby se sem ufoni nedostali. Ničeho se nebojte, všecek ten bazmek mimozemský z naší planety vykopeme. My nejsme žádní blbci, odpočet už běží. Hasta la vista, baby. Děkuji vám, pane prezidente, za vskutku hodnotné informace. A všem přeji klidný večer. Pro televizi PRD Jarda Klátil. Teda ten Trumpeta má dost.
Plácá už úplný kraviny. Jaký mimozemšťani? Jasný ilumináti přece. Kafe a kobliha, případ je uzavřený. Zatracený klátil. Bez tak jsou to všechno ty falešný fake news, co číhají na každém kroku. Dlužíš mi pivo, kašpare. No teda teď, abych šel pro nový. Ale pozor, správnej borec od telky zásadně nevstává. Nejsem světový detektiv pro nic za nic. Vstávat se nebude, přece se nesedřu. Konejte, moje detektivní neurony. Ahoj, jsem rád, že se zase po dlouhý době potkáváme. Pokud mi pomůžeš sebrat to pivo, aniž bych musel vstávat, naučím tě na oplátku ovládat tuhle hru. Nebo si troufáš sám bez mojí pomoci hned od začátku? Rozhodni se. No, dám do toho sám, protože už jsem hrál Poldu 6, 3, jenom tyhle dva, protože ty ostatní mě nějak ani jako nelíbily se tak moc, takže asi jdu do toho sám. Jo, tohle to známe, všechno z 6. Jinak tohle už znám, jako už vím, co mám dělat. Rybářský prut. Díky němu jsem několikrát chytil rýmu. Ryby žádný. No. Nikdy. Už mi tady smrděj pod nos celkem dlouho. Dám je do kapsy. Jsem nechtěl to přeskočit. Na tu 100letou gumu se dá hrát jako na baskytaru. Já jsem chtěl původně točit 6, ale no, ono je to už jako, není to úplně nejnovější, takže... Doufám, že se nám to bude líbit, určitě z toho natočím asi víc dílů. No vydá! Jde to i bez vstávání. Víc dílů, ale jako už to točím 7 minut, takže prostě jenom kvůli tomu, že tam bylo z začátku tak dlouhý jako ty zprávy a tohle, takže... No, budu to okecávat. Hele, krabička, já mám fakt sklerózu. Ležela přece ráno přede dveřma a já na ní pro Rambouska úplně zapomněl. Polda Pankrác, Lupany, děkujeme, že využíváte služeb naší díry. Co? Jo, Bolzánovy díry. Není to nějaká sprosťárna? No, tak... Tak se podíváme, co je vevnitř. No, magnet ve tvaru podkovy. Od vaší věrné ctitelky Edeltraut Plecité pro štěstí. No tak to je milý, ale mohla poslat radši jitrnici, co s magnetem. Ale bylo to vofous. Srp bejvá ostrej, ale v podstatě si myslím, že je neškodnej. A šroubovák a háčky se hodí v každý adventuře. Tak. No. Tohle bylo i v té demo verzi, takže tu demo verzi jsem taky někde pak viděl, ale až později. Až když už byla ta plná verze. Tak to by bylo. Cesta zpět z Mordoru žízně zajištěna. Já jsem tu demo verzi hrál ještě v tu dobu, co jsem si tu Poldu 7 chtěl koupit, ale už vyšla plná verze, tak už v tu dobu jsem si to chtěl koupit. Tak pojď k taťkovi. Já to vždycky, pardon, že to skipu, ale to je vždycky strašně dlouho. Odmontoval jsem všechny kolečka z bruslí. Strašně dlouho to trvá, až se vždycky řekne. Žádná chůze, jezdí křeslo, to je dneska moje heslo. Na bělé rád. Tak. Tak pojď k tačkovi. Tak a mám tě.
Teď ještě otvírá. Sakra, ještě otvírá. Ještě pro něj vstane, ne? No, to víme, už to zná každý. Úkol splněn. A teď už konečně Rambousek. Se rozbije ta telka, no jasně, tak já už to znám vlastně, protože... Já už se na to... Já toho Rambouska snad nedokoukám. Tak teď už musím vstát a podívat se, co s tou televizí je. Tak. Teď vím, že do toho budeme zase... Televize. Budeme do ní muset strčet ten... Šroubovák se hodí v každé situaci. No. Koukám, že používat všechno na všechno se nevyplácí. Budu muset víc přemýšlet. Co to je za bzučení? Snad to přejde. Aha, asi nepřejde. Můj telefon. Ano, prosím? To je pan Pankrác? Slavný soukromý detektiv. To bude trvat dlouho. Osobně u aparátu. Velice mě těší. Jmenuji se Jumbo. Pan Jumbo. A jsem ředitelem nadnárodní letecké společnosti. Jak jistě víte, zabýváme se vývojem civilních a vojenských letadel. Měl bych pro vás jistou zakázku. Potřebuji, abyste pro mě něco našel. Určitě uhodnete co. Jestli se vám ztratil pejsek, tak to jste na správný adrese. Ne. Viděl jste před chvílí zprávy? Chtěl bych, abyste pro mě nalezl ten záhadný létající stroj. Pokud se jedná o mimozemskou technologii, tak bude mít cenu zlata. Zaplatím vám cokoliv si řeknete. Já nevím, mně se to nějak nezdá. Bez tak v tom bude mít prsty iluminát zahradník. Detektiv mých kvalit má tohle vyřešený za 10 minut, klidně od stolu. Pane Pankráci, přesně proto potřebuji právě vás. Dle mých informací jste absolutní jednička. No, to asi jsem. Detektive, potřebuji vás co nejdříve na místě činu. Zkuste zjistit, co se tam stalo a najděte ten letoun. Nemáme moc času, podle mých informací se právě teď do Londýna stahují nejlepší agenti z celého světa. Tak to tam nesmím chybět. Výborně, to rád slyším, takže si plácneme. Udělám z vás boháče. Jsou obědy v ceně, nebo je to polopenze? All inclusive a kapesný. Hustý, tak to jsem váš člověk, pane Jumbo. Kde se mám nalodit? Vrtulník vás dopraví na letiště, kde čeká náš tryskáč. V Londýně vás limuzína doveze rovnou do Wembley. Vše je zařízeno. Prozkoumejte stadion a dejte mi vědět, jakmile na něco narazíte. Spoléhám na vás. Rozumím. To je zatím vše. Naschledanou. Naschle. Tak rychle, jdeme balit. Trenky, paštika a zítra večer musím být zpátky doma. Protože jak největší detektiv světa zjistil, soused Slepička odjel na služební cestu, takže Slepičková bude přijímat návštěvy. Jo, to byl fofr. Tak se jdeme proletět. Sakra práce, to je zima. To nemohli přistát někde na Havaji? No co, hlavně, že už jsem tady. Tak co tu máme? Typický místo činu. Tráva, poházený nářadí, zahradní nářadí. Tohle bude jednohubka. I když něco mi tu přece jenom neštimuje. No nic, jdeme na průzkum. No tak už jsem se zase dostal ke slovu, tyba, to jsou fakt hodinový rozhovor, ještě to točím 14 minut, jenom to, jak tady kecal, to je strašný. Fotbalovej trávník a úplně zničený. Támhle asi doset ten stroj a támhle se bálej nějaký transparenty. Sekat se nebude, mám tu jinou práci. Já už tady zkouším to, co znám, takže to je takový jakoby rychlý, nebudu tady na tím jako... Obyčejný papír od koblihy, to mi připomíná léta ve službě. Nějak okecávat nebo něco, že... Zvláštní anglický vibrující generátor. A nebo si tu Godzilla zapomněla erotickou pomůcku. V
každém případě na to radši nebudu šahat. Tak. Tak tohle je určitě doupě správce stadionu. Dveře nechal otevřený, břídil jeden. Halo, je tu někdo? Nikde ani živáčka. Až přijde do práce, tak si s ním musím promluvit. Ohnivá voda, no to sedí. Těžko říct, jestli se to pije nebo leje do rakety. Sněhovej hasící přístroj. Na škole jsme si s ním chladili pivo. Prázdnej. Cívka z měděných drátů. Beru ji, hned se cítím líp. Jo, tak jsem nechtěl. Svazek drátů. Nejspíš se používají jako startovací kabely. Ty se hoděj vždycky. Prázdnej. Když někdo točí tuhle hru, tak potřebuje hlavně ty střihy, ale já to zatím se s tím učím, s těma střihama a vůbec mi to nejde, nebo jako, no by mi to šlo, kdybych jako nebyl tak línej a pořádně to nechtěl, protože kdybych asi hodně chtěl, tak to se stříhám a že bych to zkrátil třeba 16, třeba 20 minutový video na 10, ale jako nechtěl bych takhle každý video prostě, no. Rozjedená snídaně, káva ještě teplá. Takže pan správce dneska do práce nepřijde. On už tu je. Zatraceně, tohle se mi přestává líbit. Nemohlo se mu něco stát? Co když ho odstranili ufóni? Haló, jste tady? Už abych byl odsaď pryč. No, on je tady v tom koši. Se tam klepe a pak mu tam, no, to je jedno. Transparent. Vítej doma Aštare. A támhle vezmi nás sebou. A támhle vzadu dobrý ještírek, mrtvý ještírek. Co je to za bláboli? Budu muset sehnat někoho, kdo mi to přeloží. Jo, tak počkat, tady teďka musíme tu kameru. Tak. Je, jsem nechtěl. Z téhle kamery měl Jarda Klátil tu noční fotku. Co to, teď nějak musím koukat, čekat. Ale to snad není možný, na tom monitoru snad někdo svačil. Ten je špinavej, nepřečtu vůbec nic. Nějak se mělo, čekat. Teď jsem úplně zapomněl jak. Z téhle kamery měl Jarda Klátil tu noční fotku. No, teď jsem to přeskočil a nevím, jestli náhodou počkat. Rozjede. Teď vůbec, teď jsem úplně, ne, to jsem nechtěl. Teď bych se měl koukat na ten, taky nechtěl. Chci podívat hlavně, jestli nepotřebuji čemu. Tak to. Jo, to je to, že to chce očistit, ale jo, počkat, to chce. Transparent. Já vím, že tady nějak šlo. Z téhle kamery měl Nějak jakože koukat na ten kabel, ale to nejdřív bych musel ještě něco předtím udělat, ale teď úplně nevím co, takže. bedna s masivní. Sakra, nepovolíš, musím najít klíč. No, to je někde, počkat. Jsem ještě moc brzo tady s tím. Teď žádnou věc nepotřebuju.
Místo dopadu toho záhadného stroje. Ožehnutá tráva, kousky rozbitého plastu, díry v trávníku. Ale moment, co je to tady za 2 rejhy? To vypadá na pneumatiky. Čekal bych, že tu narazím do neviditelné kosmické lodi, skrytý pod sofistikovaným štítem, nebo se ufouni nechali odtáhnout traktorem. Jak to mám udělat? Z téhle... Já teďka opět jakože já můžu se pak nějak koukat ten drát a když může to vede k tomu kompu, ale to nějak jako teďka na to nějak jako nejde. Si to nějak jako moc nepamatuju už. No. Vibrují. Něco šlo vzít, teď jsem to... Ne, nešli, to jsem asi jenom... Jo, vzít kus látky. Co pak to tady máme? To vypadá na kousek nějaký látky. Divný. Jarda hlásal ve zprávách, že všem na stadionu zmizely šaty a tady se válí kus látky. Byl to kec. Jasná věc. Budu muset najít někoho s textilním vzděláním, aby mi k tomu něco řekl. Jo. Teď už bys s tím jako něco šlo dělat? Z téhle... Ne, to jsem moc napřed, podle mě ještě. Ještě něco musím udělat, něco vevnitř. Jo. Tak a je to. Konečně je něco vidět. Počítač neboli počítač. Tak ho zapnem. Jauvajs, moje oči. To je barev jak v Sixtínský kapli. Strašně nevkusný pozadí. No nic, co pak to tu máme? Složka X. Jako zkušený datový vědec vím, že tohle se nikdy nemaže, ale vždycky otevře. Monika Black, éterická módní blogerka. Monika Black šokuje na večírku outfitem jako z jinýho světa. Monika exkluzivně. Versáčko je předražený šunt, akcie firmy padají dolů. Tak pán je evidentně fanoušek slečny Moniky a já jsem tímto ukončil datový průzkum. Jsou tu už samý trapný technický data, JPEGy žádný. Vypínám. V tomhle by se teda prase vyznalo. Tak, a my teďka teda musíme zkusit ještě jednou. Z téhle Jo, už. A hele, tady od té kamery vede ten kabel do boudy. Měl bych zjistit, kde končí. Tak kam pak to vede? Aha, kabel vede do počítače. No jasně, správce si do počítače stahuje záznamy z kamery. Žebřík netřeba. To jak se otáčel třeba? Power on. A hele, jsou tu záznamy z kamer. Teď jsem to říkal, tak se podíváme. Ale ne, ten trouba si to zahesloval. Tak pojďme zkusit heslo. 1, 2, 3, 4. Nic, že by třeba řepa? Ne, je to vlastně Anglán. Fakt? Co? Taky nic. To heslo neuhádnu. Bez správce jsem v pytli. No. Tak to nic, no tak... Kam mohl ten správce zmizet? Nevidím ho. No prostě tu fakt není, tak nevím, kde může být. Tak já... Haló, pane správče. Jo, tady v koši. Hele, on tam fakt je.
Člověče, co já se vás nahledal? Proč se schováváte v tom koši? Koukejte, okamžitě vylézt. Tak teď je zrovna nejvhodnější chvíle hrát si na včelu. No. Okamžitě toho nechte. Zima, zařád, jsem tu nahej. Nahej? Proč nahej? Aha, vám je zima a potřebujete zahřát. Proč jste to neřekl hned? Já... To jsem taky poznal, to je autíčko. On se snad z té zimy zcvoknul. Zkusím to nějak otevřít. Kde pát, Pankráci? Je to nějaký zarezlý, zaseklý a vůbec prostě to nejde. Tak. Já vím, že to nějak potřebujeme tu sekačku. Tak ne, tak sem dáme ten magnet. Drží tam pěkně. Pak si sem dáme, myslím, že nějak tak to bylo, ne, tak tohle, jo. Snad jí ten magnet udrží. A teď potřebujeme tu... Můžeme Co to video už má ale co dál? skoro půl hodiny, no to... Co mám dělat, no. No. Připevnil jsem dráty na sekačku. To se mi zase něco povedlo. Koš se bude zahřívat postupně a pan správce mezi tím rozmrzne. Funguje to perfektně. To bych si mohl dát patentovat. No, tak to stačí, ať ho zase úplně neuškvařím. Tak co? Už je vám teplo, pane správce? Ano, už je to lepší. Děkuji vám. A kdo vy vlastně jste? Jsem elitní detektiv z Čech, mistr Pankrác, ale to teď není důležitý. Aha. Člověče, že se nestydíte, co vás to napadlo líst nahatej do koše? No víte, já nevím, jak to... Tak to vyklopte, ať tu nejsme do večera. Když jsem přišel brzo ráno do práce, tak jsem tu našel rozvrtaný trávníček a tenhle bordel. Ani jsem nedosvačil a hned se pustil do úklidu. Jenže najednou mi to... No... Zmizely mi šaty. Člověče, co to melete za nesmysly? No opravdu, věřte mi. Stál jsem na hřišti s hráběma a bez gatí. Jasný, jasný. A pak vás nenapadlo nic lepšího, než si vlízt tady do koše, co? To nenapadlo. Zahlédl jsem, jak se podél hrazení plíží nějaká ženská. Nemám se za co stydět, ale producírovat se nahej před ženskýma nemám ve zvyku. Takhle mě maminka nevychovala. A co tady ta ženská dělala? Nevím, zasek jsem se uvnitř a po chvilce se rozklepal zimou. Dobře, dostanu vás ven. Napadá mě, že bych ale napřed potřeboval heslo k vašemu počítači. Určitě tam najdu nějaký použitelný záběry tý ženský. Tatínek mi vždycky říkal, že nemám důvěřovat lidem, které sotva znám. Takže vám řeknu heslo teprve tehdy, až mě dostanete ven. Maminka, tatínek, no dobře, zkusím vás dostat ven. Ale na to potřebuju nářadí a bedna je zamčená. Klíče jsem měl v kapse, ale upadly mi, když mi zmizely šaty. A pro hledání klíčů na fotbalovém hřišti vám nedala třeba babička nějakou radu? Babička ne, ale dědeček říkal, když si ztratil klíče, tak je všechno. Stačí, jdu se po nich podívat. Počkat. Magnet? No, dejte to mám, nepokecávej to. Tak jdem na to, snad ty klíče najdu.
to ne. Ta sekačka je hrozně pomalá. To bych typoval tak na 500 let. Chtělo by to tu couru nějak zrychlit. No, tady bych to zakončil, uvidíme se v dalším díle, protože to je fakt jako už 30 minut to točím, takže někdy natočím další díl, takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.